Já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu z této sekce a začínáme v 11. kapitole. A 11. kapitola se jmenuje Co zákon nemohl udělat. A opět doporučuji v rámci samostudia si přečíst a projít si ty jednotlivé verše. Já tady opět teď jenom přečtu ten krátký seznam, který má celkem 15 bodů a přečtu tady jednu pasáž vlastně z Židům z 8. kapitoly, která mluví o lepší smlouvě, kdy zase autor listu Židům přirovnává a srovnává tu starou smlouvu s touhletou, s novou smlouvou a sám ji nazývá jako lepší smlouvu a dává nám kontrast v tom, o kolik líp jsme na tom my lidé, kteří žijeme vlastně po příchodu Ježíše Krista, po jeho vzkříšení a kteří můžeme žít vlastně podle nové smlouvy, podle nového zákona, a která je, a i sama Bible to říká, že ta smlouva, ve které žijeme my, je lepší, výrazně lepší než ta stará smlouva, což je super. A další důvod, proč být vděčný a oslavovat Boha a vzdávat prostě úctu a chválu Kristu za to, co udělal a za to, že splnil svoji úlohu v božím plánu a za boží lásku a dobrotu směrem k nám. A já teď tady nebudu číst ty biblické odkazy v rámci toho seznamu. Opět doporučuji si otevřít ten dokument a najít si tam ty odkazy a přečíst si je v rámci samostudia. Takže co zákon nemohl udělat? A samozřejmě těch věcí je víc, ale tady jsem dal jenom takovej jednoduchý, zkrácený, vlastně takovej svůj vlastní seznam, kde jsem to tak trochu pojmenoval vlastně i sám pro sebe, ale pro každého dalšího zájemce o tohle téma. A věřím, že se dají určitě najít i další věci, ale cílem bylo udělat takovej menší přehled, aby jsme o to víc dokázali vlastně ocenit tu oběť Ježíše Krista za nás a co se vlastně všechno změnilo pro lidi po vlastně tím jeho příchodem a co vlastně jako nebylo možné bez jeho příchodu pro židovský národ, pro Izrael. Takže zákon nemohl ospravedlnit od hříchu, osvobodit od zákona hříchu a smrti, osvobodit od odsouzení a života v odsouzení, vykoupit z prokletí hříchu, dát nám zaslíbení, které bylo dáno Abrahamovi a jeho semeni, které vlastně patří nám, božím dětem, těm, co žijou z víry, protože spravedlivý bude žít z víry. Za 6. přinést spravedlnost pro boží děti, udělat nás spravedlivé v božích očích, nemohl nám dát Ducha Svatého, nemohl nám dát možnost zažívat a činit zázraky, ani nás vysvobodit z prokletí, které přešlo na Adama a Evu kvůli jejich pádu, nemohl způsobit, že budeme žít ve víře, nemohl způsobit, že budeme žít pod boží milostí, nemohl nás učinit dokonalými, nemohl nám dát kontrolu ani vítězství nad hříchem, nemohl z nás udělat přátelé Boha a dát nám možnost podřizovat se božímu zákonu a žít podle něj, jak jsme četli v minulém díle. A nemohl nám umožnit žít v souladu s božím duchem a zároveň nás nemohl osvobodit vlastně od toho trestu, který padá na lidi za to, když žijou ve hříchu a žijou vlastně nespravedlivě. A teď jdu přečíst, co je teda ta vlastně lepší, jak Bible popisuje tu novou, lepší smlouvu, ve které my žijeme. A ještě jednou teda popisuje to vlastně list Židům, 8. kapitola, verše 1 až 13. To hlavní, o čem tu mluvíme, je ovšem to, že máme takového velekněze, který usedl po pravici trůnu velebnosti v nebesích. A opět se tady projevuje ten velekněz, což byl člověk, který vykonával ty oběti ve starém zákoně a Kristus je taky přirovnáván a pojmenován jako velekněz na různých místech, protože on přinesl ty oběti
A vlastně tu jedinou dokonalou oběť, která nás může skutečně smířit a ospravedlnit od hříchu jako definitivně. Takže on, Kristus, je služebníkem té pravé svatyně, stánku, který nepostavil člověk, ale Hospodin. Já vlastně to místo, kde předtím byla ta svatyně, kam se přinášely ty oběti, byl vlastně boží stánek, se to jmenovalo. Každý velekněz je pověřen přinášet dary a oběti. Bylo tedy potřeba, aby i on měl co obětovat. A zase mluvíme o Kristu celou dobu. Zde na zemi by však ani nemohl být knězem, neboť zdejší kněží obětují dary podle zákona. Čímž slouží obrazu a stínu toho, co je v nebi. Tak to přece bylo sděleno Mojžíšovi, který měl dokončit stánek. Teda, když měl dokončit stánek, pardon. A tohle mu řekl Bůh. Hleď, abys vše udělal podle vzoru, který si viděl na této hoře. Ježíši však byla svěřena mnohem vznešenější služba, neboť se stal prostředníkem lepší smlouvy, založené na lepších zaslíbeních. Wow. Takže my jsme účastníci nové smlouvy, která je založená na lepších zaslíbeních. Wow. A už brzy se dozvíte příklady toho, co to vlastně znamená, ty lepší zaslíbení. Kdyby té první smlouvě nebylo co vytknout, nebylo by potřeba nahrazovat jinou. Zase odkazuje na to, že zákon prostě nebyl dokonalý a nemohl splnit ten účel, proto bylo potřeba ho nahradit novou smlouvou, novým zákonem, nebo stará smlouva, nová smlouva, starý zákon, nový zákon. A to je vlastně, jako, já to, tím myslím to stejný, ono to může být trošku zavádějící to pojmenovat takhle, takže budeme to teda říkat stará smlouva a nová smlouva. Verš 8. Bůh ale svůj lid kárá, když říká, hle, přicházejí dny, pravý Hospodin, kdy uzavřu novou smlouvu s domem Izraele a s domem Judy. Ne ovšem takovou smlouvu, jakou jsem uzavřel s jejich otci v den, kdy jsem je vzal za ruku a vyvedl je z Egypta. A tady to odkazuje na vlastně Mojžíše a na to, že jak Bůh vysvobodil jeho lid z utlačování v Egyptě a vlastně skrze Mojžíše. A Mojžíš byl potom ten vlastně duchovní vlastně vůdce toho národa potom. Vždyť oni tuto smlouvu nedodrželi a já jsem se od nich odvrátil, pravý Hospodin. Ano, stará smlouva, starý zákon je plný příběhů, kdy se lidé snažili žít vlastně v souladu s tím, k čemu je Bůh vedl, ale nedařilo se jim to. Vlastně nikomu se to nepovedlo, ani jednomu člověku se nepovedlo dokonale žít správně a v souladu se zákonem. Nikdy nikomu, až Kristu, a ani od té doby se to nikdy nikomu nepovedlo a ani nepovede, si troufám říci. Tak teď jsem skončil, verš 8. Bůh ale svůj lid kárá, když říká, hle, přicházejí dny, pravý Hospodin, kdy uzavřu novou smlouvu s domem Izraele a s domem Judy. To je zase jako věc, kterou Bůh řekl v té době a která se vlastně naplnila v Kristu. Ne ovšem takovou smlouvu, ještě jednou, jakou jsem uzavřel s jejich otci v den, kdy jsem je vzal za ruku a vyvedl je z Egypta. Vždyť oni tuto mou smlouvu nedodrželi a já jsem se od nich odvrátil, pravý Hospodin. Omlouvám se, teď jsem přečetl verše 8 a 10 znova, teda 8 až 9 znova, teď jdu teda jsme v Židům 8 pořád, Židům 8, 10 až 13, teď to čtu. Nuže, toto je smlouva, kterou po těch dnech uzavřu s domem Izraele, pravý Hospodin. Své zákony vložím do jejich mysli a napíšu jim je na srdce. Pak budu jejich Bohem a oni mým lidem. Jeden už nebude druhého poučovat, každý už nebude bratra nabádat, poznej Hospodina, všichni od nejmenšího až po největšího z nich mě totiž budou znát. Tehdy se slituji nad jejich vinami a na jejich hříchy nevzpomenu nikdy víc. Wow, tohle co si jako zapamatujeme si tohle. Nikdy víc nevzpomenu na naše hříchy. Že kdykoliv přijde ďábel a bude vás obviňovat z něčeho, co jste udělali v minulosti, bude se vám to snažit připomínat, nebo nějaký člověk vám to bude připomínat, nějaké vaše chyby, co jste udělali v minulosti a bude vám to vyčítat, tak pokud jste to vyznali Bohu samozřejmě a víte, že jste ospravedlněni v Božích očích, tak si vždycky připomeňte tuhle větu. Nikdy víc nám Bůh nevzpomene viny naše
ani naše hříchy, je nám odpuštěno a není žádné odsouzení pro ty, kdo jsou v Kristu Ježíši a žijí podle ducha a ne podle těla. A těm nemá právo kdokoliv asi cokoliv připomínat a vyčítat jim to. Tím neříkám, že to lidi dělat nebudou a neříkám, že my máme v tu chvíli je seřvat a chovat se zle a díky tomu spadnout do hříchu. Jenom si uvědomujme, že že to je ďábel, tohle to dělá neustále. Nám připomíná naši minulost a snaží se způsobit, že se budeme trápit a budeme žít v pocitu viny a bude nám připomínat ty naše viny skrze lidi a i myšlenky nám na to budou chodit. Ale pamatujme si, že Bůh se nad námi slitoval, všechno nám odpustil, všechny naše viny a všechny naše hříchy nám odpustil a nikdy víc si na ně nevzpomene. Když tedy Bůh mluví o nové smlouvě, prohlašuje tu první za starou a to, co stárne a chátrá, nutně zaniká. Takže stará smlouva je stará a chátrá a tím pádem zaniká a my jsme účastníky nové smlouvy. A zároveň nám tohle ukazuje jako jeden zajímavý princip toho, jak vlastně funguje i naše mysl pro naši obnovu, v rámci naší obnovy mysli do Božího slova. Tak to je, že Bůh si rozhodl si nějaké věci nepřipomínat. A to můžeme udělat i my, když se nám připomínají nějaké věci, tak my si vlastně vzpomeneme na to, že nám Bůh odpustil tyhle viny, pokud jsme to samozřejmě vyznali a víme, že jsme ospravedlněni v Božích očích a v tu chvíli si můžeme zvolit, že vlastně ani my si na tu věc vzpomínat nebudeme si ji připomínat, nebudeme připomínat nikomu jejich prohřešky, ani sami sobě naše prohřešky a pokud nám je ďábel bude chtít připomínat, tak to prostě odmítneme a nebudeme se tím trápit, protože víme, jsme si jistí, věříme tomu, stojíme na tom a je to zaslíbeno a je to tak skutečně, že Bůh si naše hříchy nepřipomíná a nespomene si na ně nikdy víc, ani naše viny. Co je obrovský požehnání je, že nevím, jestli jsem to nějak zmínil u té kapitoly, kdy jsme mluvili o dokonalé oběti za hřích, což byl Ježíš Kristus, tak Bůh, tak vlastně my všichni, což tak jako nebylo nikdy předtím, do příchodu Krista máme možnost osobního vztahu s Bohem a můžeme sami osobně přistupovat k Bohu. A teď přicházím do další kapitoly, to je kapitola 12. A tady máme takový zase menší seznam, který určitě není 100% kompletní, určitě se dá najít víc věcí, ale opět já jsem vlastně v rámci svého samostudia si ten seznam vytvořil a přišlo mi, že tady má být, aby jsme zase měli trošku větší představu o tom, proč vlastně Kristus přišel, protože o toho se odvíjí potom další věci, které budeme probírat. A co byl vlastně ten jeho úkol a co se vlastně změnilo. Omlouvám se. Co se změnilo díky tomu jeho příchodu. Takže zase jsou tady biblické verše ke všem těm tvrzením, který tady dávám. A tím pádem je možný si ty verše přečíst v rámci samostudia. Velmi to doporučuji, protože je to extrémně povzbuzující a je to velmi budující pro nás a pro naši víru. A jsou to věci, které potřebujeme znát, speciálně ještě ty další 2 kapitoly potom, protože to obrovsky posílí a vybuduje naši víru a naši jistotu v Kristu. Takže zase budu jenom číst ty body a všechny ty ostatní verše tady jsou napsané, takže si je stáhněte si ten dokument, pokud ho nemáte, nastudujte si je a nastudujte si všechny ty biblické odkazy. Takže Ježíš přišel, co Kristus teda přišel udělat? Mám tady 28 věcí, určitě se jich dá najít víc. Za prvé, zachránit před hříchem, být židovským králem, naplnit zákon, vyzývat hříšníky k pokání, přinést rozdělení, dát odpočinek, zachránit před zkázou, založit církev, dát jí život a posvětit jí, protože neexistovala jako církev, jako existuje od jeho vzkříšení oficiálně křesťanská církev, vykoupit jeho zvláštní lid z nepravosti a očistit ho od hříchu,
Přišel vyhledat a zachránit to, co je ztracené, uzavřít novou a lepší smlouvu, odstranit, zrušit hřích a zachránit hříšníky, trpět za lidi, sloužit a dát svůj život jako výkupné za mnohé, zvěstovat evangelium a uzdravovat nemocné, přišel spasit svět, ne ho odsoudit. A potom teda tohle věc jako do budoucna, teda to se ještě nestala, teda, že sešle na zem oheň, až bude konec, ten zničí všechny hříšníky a bezbožné lidi a přijde si teda pro svoji církev a potom vlastně zničit všechny hříšníky a vlastně ukončit definitivně působení ďábla tady na zemi. Přišel křtít v duchu svatém a ohni, přišel vysvobodit lidi z tohoto přítomného zlého věku, přinést soud, dát život v hojnosti, nést naše nemoci, nesl naše nemoci a uzdravil nás z nemocí. Přišel, aby byl světlem světa, aby nikdo nemusel už žít ve tmě a ve lži a v hříchu a v trápení. Přišel dát věčný život, přinést milost a pravdu, naplnit Boží vůli, zmařit, zničit satanovo dílo, zemřít za naše hříchy. A další pasáž, a to budou i další kapitola, teď přicházím rovnou do kapitoly 13, a to je, za co všechno Ježíš Kristus zaplatil svou smrtí na kříži. To je dost podobný vlastně seznam, některé věci jsou tam jsou navíc, nebo tam nejsou, nebo jsou jinak řečený, ale je to opět jakoby pasáž, která je výrazně detailní v rámci jakoby biblických veršů. A jo, pro kohokoliv, kdo by rád jako si to nastudoval, protože jako uvědomíme si jednu věc, že to všechno, za co všechno zaplatil Ježíš Kristus svojí smrtí na kříži, je to naše dědictví, o kterém jsme mluvili v předchozím díle. Jsme dědicové Kristovi a spoludědicové Boží. A co jsou teda ty věci, které dědíme a jsme je zdědili a že jsme spoludědicové Kristovi, tak to je přesně kapitola 13 a kapitola 14 v té sekci 1 a toho božího vlastně příběhu. A takže to je jako mnohem víc fascinující, než by to možná mohlo na první pohled vypadat, protože je jenom nějaký seznam, ale je tady zase opět obrovské množství biblických veršů, které prostě potvrzují tady ty tvrzení, ale jsou to prostě dary pro nás. Jo? Takže představte si, že někdo zemře, a samozřejmě to není radostná událost, ale kdykoliv někdo zemře, tak prostě sepsal nějakou závěť, a pokud ne, tak se jeho majetek rozděluje mezi prostě jeho potomky a všichni jeho potomci mají prostě právo na to zdědit majetek toho člověka, který zemřel, a vzhledem tomu, že Kristus zemřel, tak a vlastně napsal v podstatě i Kristus měl svoji závěť, dědictví, který odkázal všem, a opakuju, nejenom některým, všem křesťanům odkázal své dědictví. A tyhle dvě kapitoly jsou v podstatě taková jako závěť toho jeho majetku, který on tady zanechal pro křesťany, pro boží lid tady na zemi. Takže jakmile budeme číst tyhle dvě kapitoly, kapitolu 13 a kapitolu 14, což je za co všechno Ježíš Kristus zaplatil svoji smrti na kříži a 57 požehnání v Kristu Ježíši, berme to jako to dědictví, který máme, o kterém se mluví v Římanům v 8. kapitole, a myslím, že já to mám napsaný teď v kapitole 10. Dokonalo byť za hřích. Teď se nejsem jistý, ale tohle je to dědictví, tohle je to, co jsme mi dostali, to je to, na co máme právo, co nám bylo dáno, a nechceme opravdu jako žít bez toho, protože jako pochybuju, že když někdo zemře a odkáže vám majetek, takže prostě ho půlku nebudete chtít. Ano, možná bych to pochopil, když by to bylo, že zdědíte milionový dluhy, tak ty možná by si člověk úplně nepřál, ale nic takového jsme v Kristu nezdědili. Zdědili jsme velmi příjemné, pozitivní a superové věci a je dobrý o nich vědět, protože pokud je neznáme, nevěříme v to, že nám patří, a nemáme vlastně tu víru v to, že tohle jsou naše dary,
tak se jako nemůžou vlastně naplňovat nějakým způsobem tyhle ty věci v našem životě a nemůžeme je v našem životě zažívat. A aby jsme v ně mohli věřit, tak je musíme nejdřív znát. A pravda přichází skrze slyšení slova Božího. A proto je potřeba si to prostě prostudovat a úplně jako fakt doslova s nadšením. Jo? Tohle byla Ježíšova závěť, tohle je naše dědictví, tohle je to, co jsme dostali, tohle je to, na co máme právo. Takže kdyby si to člověk přečetl 200krát a naučil se to nazpaměť, tak si myslím, že to stojí za to, protože jsou to zadarmo dary, který Bůh dal všem křesťanům v rámci oběti Ježíše Krista. A vlastně, když čtete jakoby Janovo evangelium, 19. kapitolu, verše 29 až 30, tak vlastně to jeho ukřižování popisuje každá nějakým způsobem kapitola, každý vlastně evangelium, ty 4, Matouš, Marek, Lukáš, Jan, mají na konci napsáno, jakoby zaznamenáno jeho ukřižování. A já jsem tady vytáhl tu pasáž vlastně z Jana, myslím si, že to říká i jinde, ale Ježíš, když byl vlastně na kříži a těsně předtím, než zemřel, vlastně sklonil hlavu a odevzdal svého ducha a tím vlastně dokončil to všechno, co tady měl dělat na zemi, tak řekl 2 takovéhle úplně zajímavý slova a to řekl je dokonáno. Co je dokonáno a co to vlastně znamená. A přesně o tom je tahle kapitola. A je tady 16 bodů a k ním je tuna biblických veršů a pasáží, který opět, vím, že to je hodně studia, ale pokud jste dostal někdo věci zadarmo, tak věřím, že je to dostatečně motivující k tomu si udělat čas na to ty věci nastudovat. Protože zároveň pokud to jako nezažíváme a nemáme to v našem životě, tak v podstatě tím jako, to je vlastně neúctivá věc vůči Kristu, protože on nám něco dal svojí smrtí a my jsme si to nevyzvedli, protože prostě jsme byli líní zjistit, co to je. Byli jsme líní si to dědictví vyzvednout a představte si, že někomu dáte dar a on si pro něj nepřijede. Tak jak se asi budete cítit? Věřím, že velmi podobně to vnímá Bůh i Kristus. A teď už jdu konečně do toho. Opět doporučuji pak si projít v tom dokumentu všechny ty verše a přečíst si je. Ježíš Kristus teda je dokonáno znamená. Co přesně je dokonáno? Naplnění. Ježíš Kristus vlastně naplnil všechna proroctví o utrpení Krista, kterých bylo docela dost. Dále byla dokončena satanova porážka, zboření zdi a rozdílu mezi Židy a pohany. Všichni jsou si od té doby rovni před Bohem. Obnoven osobní přístup k Bohu, zrušena nadvláda smrti, zrušena moc hříchu, naplnění Kristovy poslušnosti a lásky až na smrt, naplnění Kristovy dokonalosti, spasení od všech hříchů, obnovení míru mezi Bohem a člověkem, trest smrti zaplacen pro všechny, zrušení satanových práv, a tady mám v uvozovkách, že Satan vlastně neměl práva, všechno dělal nelegálně, ale Bůh to nějakým způsobem toleroval, dokud nepřišel Kristus to zvrátit. Že zrušení satanových práv a osvobození člověka z jeho nadvlády, naplnění úplné spravedlnosti Boží, uzdravení těla pro každého, cesta k úplnému poskytnutí Boží moci a plnému pomazání Duchem Svatým. To vysvětlíme později. A 16. Vymazání staré smlouvy a uzavření a spečetění nové smlouvy. O ní jsme četli vlastně v kapitole vlastně v Židům 8. Vlastně Židům 8. Pardon, prostě v kapitole v Židům, v knize Židům v 8. kapitole. Už mám toho dneska dost. To jsou všechny věci, za které Kristus zaplatil. A co to znamená, když řekl, je dokonáno? Zároveň nám tím i dal příklad, například dal velký příklad k následování. Například bod 7, že
Tenhle ten skutek byl naplnění Kristovy poslušnosti a takzvané lásky až na smrt, ale absolutní ukázkou jeho lásky vůči nám. Smrt už nemá nadvládu nad lidmi, ale lidi mohou být dědicové věčného života skrze oběť Ježíše Krista. Wow. Trest smrti zaplacen pro všechny. Nemusíme platit trest smrti za své chyby. Máme mír s Bohem. Zaplatil za uzdravení fyzického těla pro každého. Takže nemáme žít nemocní a není to Boží vůle, aby jsme žili v nemoci, protože Kristus svojí smrtí na kříži zaplatil za uzdravení těla pro každého. Respektive on za tohle zaplatil ne svou smrtí na kříži fyzicky, tím to vešlo v platnost, jako právně, ale zaplatil za to vlastně ranami, které dostal. Vis Izajáš 53, 4 až 5, že on byl ještě bičován předtím. Byl zbičován až k nepoznání a tyhle ty rány nesl jakoby za naše uzdravení, za uzdravení našeho fyzického těla. Jo, a tady vlastně, pardon, jenom teď čtu, co jsem si tady napsal dál, protože toho je dost, tak už to sám nepamatuju. A můžeme jít dál. To bude všechno z kapitoly 13 a teda tohle video uzavřeme kapitolou 14, která se jmenuje 57 požehnání v Kristu Ježíši. Opět není to všechno na tohle téma, i když si troufám říct, že tady ten seznam by měl být nejvíc správně, v uvozovkách všechny jsou správně, ale nejvíc jako detailní a opět jsem si ho dělal v rámci samostudia. Zároveň jsem se inspiroval jakoby studijní biblí a to je Dake Annotated Reference Study Bible, což je asi nejobsáhlejší anglická studijní bible, která má v sobě ukrytý stovky jako různých odkazů biblických na jiné části, vysvětlení víc do hloubky a zároveň i podobný jako seznamy. Takže část toho seznamu je vzatá z toho, ale já jsem si ten seznam ještě poupravil podle sebe a ještě jsem si tam přidal nějaké další věci. A cílem z toho seznamu bylo, že Bible má hodně veršů, ve kterých je napsáno v Kristu se stalo, v Kristu tohle, v Kristu tamhleto, v Kristu tohle, v Kristu tady to, anebo jsou verše, které jsou slovním spojení jako skrze, skrze Krista a v Kristu. Ten seznam vychází z veršů, který mají v sobě řečeno, že v Kristu se něco stalo, v Kristu jsme něco přijali, nebo že v Kristu něco je, anebo skrze Krista. A opět je to 57 bodů, já pouze přečtu ty body a doporučím si všechny ty verše k tomu přečíst, protože stejně jako u té minulé sekce jedná se o naše dědictví. Něco, co jsme získali darem, zdarma, máme na to právo, máme to zažívat v našem životě, máme to mít a ďábel samozřejmě nechce, aby jsme tady ty zaslíbení, tady ty dary, tady ty požehnání, tomu taky můžeme říci, měli a získali a zažívali je v našem životě. Ďábel chce, aby jsme byli chudí, aby jsme se cítili mizerně, aby jsme byli nemocní a strápený a ovládaný strachem a žili v chudobě a všechny nejrůznější věci. A takyhle věci Bůh pro nás nechce. A zároveň často dostáváme otázku, co je Boží vůle. Tak na to se dá říct jako velmi snadná odpověď, a to je, že celá Bible popisuje Boží vůli, což většinou moc lidem neodpoví, co konkrétně je Boží vůle, protože je to dost jako komplexní otázka, do které je potřeba zahrnout spoustu odpovědí, ale vlastně v součástí té odpovědi se dá použít i tahle kapitola
Co je boží vůle pro nás? Tak do boží vůle pro nás patří i zaslíbení a dary a požehnání a vlastně dědictví, který jsme dostali v Kristu, protože když uvidíme to dědictví, pochopíme, co všechno jsme jako dostali, co nám všechno bylo dáno darem jako z lásky, nezaslouženě, tak nám to může zase dost pomoci pochopit a rozkrýt a odhalit, co to vlastně je teda boží vůle pro každého jednoho z nás, protože ta boží vůle se schovává i v tomto seznamu. A teď už to jdu konečně číst. Takže v Kristu jsme dostali vykoupení a ospravedlnění v božích očích, svobodu o odsouzení, ducha života, boží lásku, možnost znát pravdu, jednotu s bratry a sestrami v Kristu, byly v Kristu zrušeny rozdíly mezi lidmi, v Kristu jsme dostali vlastně víru a Kristus je vlastně počátek a dokonavatel naší víry a skrze Krista je vůbec možné mít víru v Boha. Dostali jsme posvěcení, moudrost, spravedlnost, naději, jistotu vzkříšení a věčného života. Radost, a to nejen radost, ale úplnou radost. Pokoj, upevnění naší víry a našeho života a prostě celkově jako jistoty a naděje v našem životě. V Kristu máme ano a amen na všechna boží zaslíbení pro nás. Takže všechny zaslíbení, které jsou i ve Starém zákoně, i v Novém zákoně pro křesťany, pro věřící nebo v Kristu, tak na ně Bůh řekl ano a amen. A tím pádem není otázka, jestli jsou pro nás nebo nejsou pro nás, jestli si je zasloužíme nebo si je nezasloužíme. Ani to nefunguje tak, že Bůh občas řekne ne. Neřekne ne na zaslíbení, u kterých už dávno dal ano a amen. Wow, to je úplně mě to naplňuje takovou radostí a pokojem a vlastně takovou vděčností za to všechno. Takže ano a amen na všechna, nejenom na půlku, na všechna boží zaslíbení. Tak 17. Jistota toho, že budeme vždy ve všech situacích triumfovat a vítězit. Teda pokud budeme mít víru a budeme vedeni božím duchem. Takže další 18. Možnost být služebníky nové smlouvy skrze ducha. Můžeme být dědicové nové smlouvy a služebníci nové smlouvy. V Kristu jsme nové stvoření a jsme smířeni s Bohem. Dostali jsme svobodu od hříchu, od trápení mysli, od ďábla a jeho vlivu v našem životě i svobodu od nemocí. Dostali jsme veškeré duchovní požehnání v nebeských oblastech, boží moc, už nejsme od Boha daleko, ale jsme mu blízko, máme možnost směle a s důvěrou přistupovat k Bohu, máme přístup k přerozmanité boží moudrosti a k tajemství, které bylo od věky skryté, ale bylo zjeveno svatým. Máme mysl Kristovu, což vlastně neznamená, že máme fyzického mysl, a že máme možnost smýšlet, jako smýšlel Kristus. Máme možnost plného poznání Krista a odpověď na otázku, co je smysl života. Získáváme dále boží vedení a pokud v něčem přemýšlíme jinak, než máme, Bůh nám to zjeví a ukáže, jak to má být doopravdy. Získali jsme přístup k veškeré moudrosti a možnost být dokonalý v Kristu. A jo, tím není myšleno, že se ze dne na den staneme dokonalými a nikdy neuděláme chybu. V božích očích jsme dokonalí, protože jsme v Kristu a Kristus byl dokonalý. Stejně tak to neznamená, že máme automaticky všechno moudrost, máme však přístup k boží moudrosti. Je třeba si dát čas a tuto moudrost postupně odhalovat. Že máme přístup k boží moudrosti a je potřeba tu moudrost odhalovat. A zároveň jsme dokonalí v božích očích skrze oběť Ježíše Krista. Ale to neznamená, že žijeme bezchybně, ale máme možnost vlastně náš život proměňovat, aby vlastně i naše skutky byly vlastně dokonalé. Jako jsme dokonalými v Kristu. Tohle to téma dokonalost taky budeme probírat vlastně později, co to přesně znamená. 30. Jsme božími vyvolenými, máme možnost žít v boží milosti, v Kristu máme spasení,
Zároveň jsme přijali slib, že nás Kristus zachová bez klopítnutí a postaví nás bezúhonné před Boží tváří. Máme díky Kristu možnost se zachovávat v Boží lásce. Bylo nám zjeveno to tajemství, které bylo od věky skryté, a to je Kristus v nás, naděje slávy. A slávy je, že vlastně naše fyzické tělo po odchodu ze země, až přijdeme do nebe, bude jakoby oslaveno, a protože si přijmeme naše neporušitelné tělo, bude nahrazeno, teda naše porušitelné tělo bude nahrazeno za neporušitelné a naše smrtelnost bude nahrazena za nesmrtelnost. A vlastně není to tak, že když zemřeme, dostaneme se do nebe, tak se změníme v nějakého ducha nebo v andělíčka s křídlama a s harfou a budeme tam zpívat, ale budeme mít svoje jako dokonalé, neporušitelné, nezničitelné tělo, ve kterém budeme žít potom na věčnost v nebi a potom vlastně na zemi ve městě Nový Jeruzalém, až přijde čas. Máme přístup ke všem pokladům moudrosti a poznání, máme podíl na Kristově budoucí slávě, neporušitelné tělo po našem vzkříšení, ano, tak pardon, to jsem tam předběhl trošku a to je tady, bod 37. Máme naprosto jednotu s Kristem, jaký byl on, takový jsme i my v tomto světě a s tím souvisí všechny zázraky, uzdravení, vysvobození od démonů, přikazování větru, rozmnožování jídla a všechny nadpřirozené projevy, který dělal. Slova poznání, to, že četl lidem myšlenky, tak vlastně přístup ke všem těm věcem máme i my skrze Ducha Svatého. Máme nový život v Kristu, nežijeme už my, ale žije v nás Kristus, to taky vysvětlíme později. Všechno tohle to budeme vysvětlovat později. A teď jenom abyste jako tak nasáli pár příkladů toho, co to je ta lepší nová smlouva a co všechno je to naše jako dědictví v Kristu, že mi to přijde opravdu fascinující. Tak 40. Jsme stvořeni v Kristu k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil, abychom v nich žili. Bůh má pro každého z nás konkrétní a speciální a naprosto ideální a nejlepší možný plán. A to i více plánů, podle toho, jakým vlastně směrem momentálně směřujeme a chceme vlastně směřovat s Bohem ve službě. Jsme posazeni v nebeských oblastech v Kristu, máme ochranu v Kristu, kterého jsme si oblékli, takže jsme vlastně ukrytí v něm. Náš život je ukrytý s Kristem v Bohu, takže ochrana, prostá ochrana před démonama a před ďáblem. V něm jsme naplněni, úplní, už nepotřebujeme nic dalšího přidávat k nám. A protože v Kristu je všechno, co potřebujeme pro náš křesťanský život. Jo, to je taková teorie, že prostě furt potřebujeme něco víc dostat, víc poženání, víc darů, víc pomazání, víc tohle. Nepotřebujeme, jsme v něm naplnění, jsme úplní, už nepotřebujeme nic dalšího si přidávat k sobě ani přidávat, protože v Kristu je vše, co potřebujeme pro náš křesťanský život. Jenom to potřebujeme tak jako odemknout. Co takhle můžu říct. A získat přístup a vlastně zjistit, co to je a zjistit, jak ty věci používat, což nebojte, to budeme řešit dál. V Kristu máme Boží milost, to je bod 45. V něm jsme ve všem obohaceni, v každém slovu a každém poznání a máme dostatek ve všech darech milosti. Dostali jsme zaslíbení, že nás Kristus bude posilovat a utvrzovat, abychom byli bez úhony, až do smrti nebo druhého příchodu Pána Ježíše Krista. Takže totální podpora a support v rámci našeho křesťanského života, tady na zemi. Naplnění všech našich potřeb podle Boží slávy, věčná sláva, až odejdeme ze země. Jsme nazýváni svaté kněžstvo, královské kněžstvo a králové a pánové, což nám trošku víc ukazuje vlastně naše postavení tady v tomhle světě. Protože Kristus je král králů a pán pánů a my jsme vlastně ti králové a my jsme ti pánové v tomhle verši, to popisuje zjevení. A že vlastně naše jako pozice zde na zemi je celkem prestižní, protože jsme reprezentanti živého Boha a Krista a neexistuje žádná jako významnější a důležitější bytost, než je Bůh, stvořitel, není nikdo nad Bohem. A není nikdo nad Kristem, krom Boha, ale nad Kristem je Bůh, a takže je Bůh, pod ním je Kristus a pod ním jsme my a není nic. A nikdo jiný vlastně není jakoby výš
v té vlastně duchovní hierarchii, ve které vlastně žijeme, než my křesťané v rámci jako v našeho vztahu s Bohem. A tohle je taky věc, kterou teď nechci se do ní zamotávat, to vysvětlím později, protože to je tak trošku komplexnější věc, to je potřeba více vysvětlit a podložit různýma biblickýma veršema, který tady teď nečteme, protože všechny tyhle ty body, které tady píšu, jsou doplněny o biblické verše. Takže budeme vládnout na zemi při druhém příchodu Ježíše Krista. V Kristu jsme přijali synovství a právo nazývat se božími syny. Jsme dědicové boží skrze Krista. Přijali jsme pokoj boží, který převyšuje naše chápání a ten bude střežit naše srdce a mysl, naše myšlenky. Máme se čím chlubit, protože Bible říká, že se nemáme chlubit nikdy, ale v Kristu a díky Kristu se můžeme chlubit spoustou věcmi božími. Máme opravdový důvod k věčnosti a nové srdce, které je vlastně v souladu s těmi božími touhami. To už jsem taky zmiňoval v předchozí pasáži. A opět všechny tyhle věci jsou podloženy o biblické verše a velmi doporučuji si je otevřít a přečíst si je, protože se jedná o naše dědictví. Tak úplně uzavřeme ten díl tím, že všechny tyhle dary a požehnání jsou nám dány a jsou součástí vlastně spasení toho, co jsme přijali jako dědictví, když jsme vydali svůj život Kristu a rozhodli jsme se jakoby přijmout Ježíše Krista jako Pána a Spasitele, vyznat mu všechny hříchy, udělat z něj Pána našeho života a změnit svůj život a následovat jeho a jít za ním a začít žít jako křesťané, žít křesťanský život, tak tyhle události, kdy jsme přijali to odpuštění a ospravedlnění a očištění od hříchů a byli jsme smířeni s Bohem a byli jsme vlastně očištěni od toho hříchu a ty další věci, tak tohle se nazývá jako spasení. A skrze to spasení jsme přijali věčný život, díky tomu spasení jsme ospravedlněni před Bohem a osvobození od života v otroctví hříchu a i spousta jako dalších věcí. A tady ty požehnání, všechny požehnání a nárok na tyhle ty požehnání, i vlastně to, co bylo v té předchozí kapitole, v kapitole 13, tak na ně máme nárok ve chvíli, kdy jsme přijali spasení. A to, co to je spasení,